Studenti 22 učňovských oborů mohou už 7. rokem získávat během svého studia krajské motivační stipendium. Jedná se převážně o řemeslné obory, které statistikám oblíbenosti u mládeže nevévodí. Na trhu práce však tato pracovní síla chybí. V reakci na to se Kraj Vysočina snaží studenty těchto oborů motivovat finančními benefity. Student druhého ročníku Michal pobírá měsíčně 400-korunové motivační stipendium. V jeho volbě povolání finanční motivace roli nehrála. Jak říká sám, o této možnosti ani nevěděl. Mě to na základce bavilo, když jsme dělali něco s elektrikou. Stipendium nebylo při volbě profese rozhodující ani u vyučeného tesaře Jana Pacnera. Věděl jsem o něm, ale stipendium ve výběru nehrál moc roli. Oba studenti se ovšem shodují, že jde o příjemný bonus během studia. Motivační stipendia se tak spíše než počtu přijatých studentů projeví v kvalitě studijních výsledků. Více chodí do školy, více se snaží a je to na nich vidět. Podle krajských statistik svůj úkol motivační stipendia splnila hned v několika oborech. Jsou to právě zemědělec, farmář, mechanik, instalatér nebo elektrikář celnoprout. K získání stipendia vede splnění několika podmínek. Musel jsem poctivě chodit do školy a mít 90 hodin zameškáno, nemít žádný kázeňský postih. Roli hraje samozřejmě i prospěch. Na Žďárském strojírenském učilišti stipendium aktuálně pobírá na 50 učňů různého zaměření. Těch oborů je 5 celkem těch našich učebních a já si myslím, že do budoucna by si to zasloužili i některé maturitní obory, jako je u nás technik modelových zařízení, který máme jako obor jediná škola v republice. Na Novoměstském učilišti na finanční podporu dosáhne za rozhodné období až 20 studentů z řad instalatérů, truhlářů a zedníků. I zde se najdou obory, které by si zasloužily stejnou motivaci. Veškeré ty obory, které jsou řemeslné, tak by si to zasloužily. Z našich oborů potom určitě bych tam zařadil truhláře, opraváře lesnických strojů, lesního mechanizátora. Krajská stipendia nejsou jedinou finanční motivací. Sami firmy si chtějí zajistit budoucí pracovní síly. Firmy dneska absolventy potřebují, takže s nimi v rámci smluv samozřejmě dávají dohromady stipendia. Ze zkušeností ředitele Novoměstského učiliště Teplého, ale na tato stipendia studenti příliš neslyší. Ta jsou vázána na to, že do toho podniku ten žák nastoupí a uváže se na 3 až 5 let. A o to příliš ti chlapci nemají zájem. Od zahájení projektu v roce 2010 kraj studentům vyplatil přes 15 milionů korun. Jen za první pololetí tohoto školního roku si částku více než 1 000 000 korun rozdělilo na 400 z nich.